Ahoj, my vás zdravíme u dalšího vlogmasu. Dobrý tady den. Je táta, tam je Zuzanka. A dneska jsme se vydali, už jsme tam byli loni, tak možná, že si na to pamatujete. Byli jsme v zahradnictví v Teplicích u Dvořáka. Dvořák a syn. Dvořák a syn se to jmenuje. Oni tam jsou totiž dvě, jedno je jenom Dvořák, jedno je Dvořák a syn. Loni jsme vás tam vzali taky a měli tam... loni téma jako princezny nebo pohádky, vím, že tam byla Sněhurka, vím, že tam byla... Byla tam Růženka. Růženka jo. Tam byla, Sněhurka, nevím už, Zlatovláska asi, Zlatovláska, nevím. Terminátor, Robocop. No ale každopádně letos, je to na motivy jako měst velkých, hlavních asi, protože jsem koukala, že tam je třeba Paříž, je tam Praha, je tam Vídeň, mám pocit, takže se tam jedeme dneska podívat, tam je to vždycky hrozně hezky nazdobený, takže už se jako tak vánočně naladíme. Tak. Tak Zuzanko, pozdrav diváky. Ahoj. My jdeme ještě pro babičku, ta jede s náma dneska, takže uvidíme, vememe vás s sebou, takže hezkou zábavu. Dneska je ošklivý počasí, takže vy z toho obýváku nemusíte. My to uděláme za vás. Jsme tady. Jsme tady. Já se asi těším, protože si tam koupím něco do pokojíčku. Koupíš si něco? Nějakou dekoraci? Jo. Dobře. Vydejte se s námi na cestu za Vánocemi. Království sněhu a ledu. No a vidíš, navštívíme romantické Benátky i životem tepající Paříž. Nezapomeneme se zastavit na staroměstském náměstí. Protančíme vídeňským plesem v opeře. Tady tudy, jo? No, proč ne? To jsou hezký ty perníčky, koukej. To je pohádka. Krásný perníčky. Chaloupka, viď? Hezký ten je se stromečkem. Jo, hezký, no. A tady ten je ještě hezčí, hele. S ovečkou. S ovečkou. A vevnitř je něco. A to nevím, co je. Asi Ježíšek? Jo, to asi Ježíšek. Asi Ježíšek. To víš, že jo, no. Ten je nádherný. A tak to jsou Benátky, koukej, tady jsou Benátky. A teďka tady vedle je Paříž. Tady to je staroměstský náměstí, jasný. Koukej, Zuzi. To je ta Vídeň určitě. Vídeňská opera.
kámo, kam jdeš? Ty vyplovo, dědečku, mladíčku. Takže my jsme zpátky z výletu dnešního a máme tady zase nějaký nákupy, takže vám je Zuzanka ukáže a zároveň budeme vyrábět, Zuzi. Takže co tam máme? Takže první tady ty jakože by omalovánky, ale jsou to omalovánky, které ze druhé strany mají pohled, takže vy si to můžete vytrhnout, vybarvit si to a tady napsat něco na ten pohled. Tak to myslím, že bys mohla udělat každému z rodiny, Zuzi, viď? Potom tady toho sobíka na těch kostičkách je z druhé strany vždycky číslo a třeba 24 je... Je to kalendář, viď, Zuzi? No, kalendář. Ten ti koupila babička. 24 je třeba takhle. To je krásné, já vím, že ty si už koukala díl na tady tyto kalendáře, viď, Zuzi? Jo, koukala. Tak si můžeš odpočítávat do Vánoc hezky. Takže potom jsme koupili tady tu ozdobu na stromeček, tady ten perníkovej dům. Takhle vypadá perníkovej dům, je to ozdobička teda na stromeček. Potom tady máme prvního kluka. No, pro Lukáška. Pro Lukáška tady máme, no. Ozdobu na stromeček. My jsme kupovali už minule tady ty perníčky v Globusu, ale neměli tam, vlastně Lukáška ani nevím, jestli tam měli, Zuzi, ale neměli tam pro druhou babičku a pro dědu žádný. Tak ale dneska jsme ulovili u Dvořáka tady. Hanku, to je moje babička. Uh-huh. A dědu jsme nenašli, takže jsme koupili skvělý dědeček. A my už máme vlastně ozdoby pro všechny, protože my máme, Zuzanko, i ty kouličky na stromeček s těma jménama. Máme pro Marušku, pro Zděndu, pro Natálku. No a teď máme už i pro babičky, pro dědu. A hlavně i pro Lukáška. Takže to je hezký, máme ty mini dárečky. A co tam máme dál, Zuzi? Dál jsme koupili tady ty kuličky. Já bych nejdřív ukázala, Zuzi, co hlavně, na co to bude všechno používat. Koupili jsme. Zuzanka by si chtěla udělat svůj adventní věneček sama. Takže jsme koupili takhle adventní věneček. Tady to už tam Zuzanka zapíchala, to jsme koupili zvlášť. Aby jsme se nepíchli. No, to jako geniálně vymyslela. A k tomu si koupila takhle 4 svíčky adventní, takže taky budeme zapalovat. Super. A potom jsem koupila tyhle kuličky. Jako, že si je tam můžeme dát jako ozdoby potom jako na to. Další ozdobičky na vánoční věneček máme. Tady ty stromečky. Zuzanka vybrala. Další tyhle sobíky. Ty jsou moc hezký. Ještě Santy, že jo, to nemusí chybět. Potom ještě tohle, to tam přilepíme tako tady. Neměli česky veselé Vánoce, ale měli Merry Christmas, no tak ježiš. Tak proč ne, Glorinko, co ty tady na mě štěkáš? A potom ještě jednu ozdobu sněhuláka na strom. Taky babička, víš, ti koupila? Ta je krásná, ale Zuzi, to si vybrala hezky. No jo. Měla tam ještě jednoho s kloboukem. Tady to nemoc hezky, co mi líbí teda. Potom tavnou pistoli, aby jsme to všechno mohli přilepit. My máme prosím vás jenom velkou tavnou pistoli, tak jsme scháněli malou, aby Zuzanka s ní mohla vyrábět sama, protože ona si to chce vyrobit úplně sama, to my vám ukážeme. Tak táta tam pak sehnal takovouhle malou tavku, máme tam i k tomu náplně, Zuzi. Do malý tavky i do velký tavky. Jo. Potom tyhle ty ubrousky vánoční. Takovýhle krásný vánoční ubrousky nám vybrala Zuzanka. Potom tenhle vánoční ubrus. No. Potom toho do auta. To není úplně vánoční, ale my máme Yankee Candle tady ty rádi. A potom ještě pro králíčky mňamku. Zuzanka jim usází prostě taky tam mňamku. A potom prosím vás ještě takovýhle krásný větvičky tam měli. Ale nádherný, fakt jako krásný. Tak takovýhle svazek větviček, my si to ještě nějak ozdobíme. A pak ještě nádherný truhlík za okno. A ten vám ukážu za chvilku, protože už ho mám venku. No a tady to je ten truhlík teda. Ještě tam mám cedulku, musím to sundat. Takže to byly dnešní nákupy a my se Zuzanko můžeme dát do vyrábění. Jo, Zuzi, ještě si neřekla, že jsi skoupila ještě ty fixy, protože už tě z těch starých hodně nepíše. A koukejte, to je nový, tady ty držáčky jsou takhle nový. A má to úplně jiný otevírání. A ty barvy jsou v tom stejný? Ne, tam ne, jsou taky trošičku ne. Taky jiný. Aha, takže tady z těch už je hodně vypsanejch. A tady z těch. Ty jsou nový. Takže tady ty aspoň můžeš použít na ty tvoje krásný pohledy. Kam jsme to dali, Zuzi, kam jsme to dali, kam jsme to dali, tady. Fixy. Aha, tak to spíš pastelky. No, spíš pastelky. Dobře. Thank you.
dobré ráno, 2.12. adventní kalendáře a máme tady teda nový pro pejsky. A Zuzi, my jsme zjistili, že to je? Čokoládový. Čokoládový. A včera jim Zuzanka hned dala to první okýnko a moc jim chutná. Tak teda je první, Zuzi, zase Essence? Jo, zase Essence. Tak jo, najdi dvojku. Já ji vidím. Jo, tady. To je matte with love. Color correcting mattifying powder. Prostě to je takovej korekční pudr, když chcete tu pleť nějak sjednotit. Essence Color Correcting Mattifying Powder. No, takže to je prostě takový pudr, kde je zelená, bílá, hnědá, abyste sjednotili tu pleť. Jdeme na Harryho? Jo. Harry Potter. Tady jsme měli Harryho. Tam byl Harry, to je jasný. To už víme ze včera. Tak pojď, dvojko, pojď. Zonka má i Harry Potter noční košily, jo? Koukejte na to, stylový jsme. Čauta, to ty už taky stáváš? No, tady to tím, že? No, Zonka teď stává celkem ráda. No. Hermiona! Hermiona! Tak jo, takže dvojka Hermiona. A teď co, Zuzi? Teď Reese's. Teď Reese's zatočíme, to už taky umíme, víc. Já ti to podřím. Já už tam spadnul, jo? No jo. Snědla jsi ho včera ve sváče, Zuzi, nebo si někomu dala? Dala jsem Nelče. A už tam zase jeden spadl. Jo, tam tam vždycky spadne další, no tak to je jasný. Tak dneska zase jde někomu jinému třeba, jo? Tak. A teď tady ten. Chupa Chups. Tak kde máme dvojku, Zuzi? Tady. Vypadá to na Lízovi. To je takový větší. Jo. Je tam Lízo. Jaký? Je to čery. Tak, králíkům a říkali jsme, že dáme třeba kousek i Bobíčkovi, viď, Zuzi? Jo. A tohle? Jaký máme dneska? Tohle máme. Tohle máme to i pro křečky. Tak mu kousek uloupneme, viď, Bobíkovi. Jo. Tak ještě pejskovej, kde pak máme dvojku. Jo, tady. Zkusíme, jestli si dají po ránu pejsci čokoládu psí. Kož, jak to vypadá? Vypadá to jako čokoláda opravdová, ale je to psí. Tak zkusíme, jestli to budou pejsci jíst? Jo. Ahoj. Tady Glorinka má svůj polštářek, tady spinka jako jo. Jo, bude chtít i po ránu, jo. Jo, ona se teď zbudila, tak jí to dej na ten polštářek, ona si to třeba pak veme. Tady má svůj Miracle z polštářek. Kouzelnou berušku. Kdybyste si říkali, tak jsme Bobíka nezbudili, on přišel sám. Podívejte se, jaký ten kousek z toho adventního kalendáře, co mu dala Zuzanka. Ahoj, Bobíčku! Jestli pak za tebou přijde Ježíšek. A tady to ti dám do misky. Teda, to je servis. Tak tady máte našeho Bobíčka. A teď už Zuzi do školy. Nazdar, holky! Čau, hele. Jestliš tady treat? Ne? Didi. No, a je to. No. Tak jo, tak zase zítra. Ahoj. Ahoj. No, už není, divíčko. Zase zítra, jo?